Hey Cardinal fans, this is Kyle Wood from Waterloo, Ontario. Dvoumetrový a 100kilový back hraje napravo a měl by platit za ofenzivního obránce. Napovídají tomu statistiky jak z Frankfurtu, odkud se stěhuje na Kladno, tak i čísla z předchozích sezon v AHL. Super excited to join the team this season. Can't wait to get there, meet you guys and get the season going. Ve své první sezóně v American Hockey League na farmě Arizona Coyotes byl Kyle Wood nejproduktivnějším obráncem týmu. Po druhé nejvyšší německé lize ho teď čeká první ročník v Česku. See you guys soon.